Naše kniha V dobrých rukou je vlastně souborem rozhovorů, které jste vedl s Petrem Vadurou v rozhlase. Otevřeli jste řadu témat. Jak vzpomínáte na tyto dialogy? Pro mě to bylo velké obohacení. Já musím říct, že to, co je na té knižce nejmoudřejší, jsou Petrovy otázky. Kolikrát, <laughs> když se na něco zeptal, tak jsem si říkal, to je tak dobrá otázka, že se skoro zdráhám jí pokazit nějakou odpovědí. <laughs> Petr Vaďura je velmi nadaný novinář a pro mě vždycky byly ty rozhovory velkým obohacením. Mě velmi bavila, a na, na druhou stranu mě ve čtení zarazila jedna řečnická otázka, kterou jste v textu uvedl, nebo při rozhovoru. A to, co bychom asi udělali s Ježíšem, kdyby se objevil ne ve své době, ale v dnešní době. A zarazilo mě to ve čtení, protože jsem si samozřejmě začala představovat různé scénáře a většinou. To dopadlo dost pesimisticky, takže mohla bych vás poprosit, jestli byste na tu původní řečnickou otázku mohl teď odpovědět. Mě k té otázce inspiroval samozřejmě Dostojevský, který jí pozorovným způsobem klade v jednom ze svých románů. A vyznívá to vlastně trochu smutně. Ježíš se objeví v určitém dějném okamžiku a ti, kteří mluví jeho jménem, ho vůbec nepoznají. Prostě dojde k takovému trapnému nedorozumění které vlastně není až tak odlišné od toho, o kterém čteme v Bibli. Že totiž jak si přišel do svého vlastního a jeho vlastního nepoznali. A já myslím, že to je takový důležitý moment, který by si věřící lidé měli prostě pamatovat a asi i nevěřící, aby prostě, když se objeví ten, který má přinášet to dobré a který přináší pravdu i tu, kterou člověk možná nechce slyšet, tak aby to nedopadlo tak, že protože nějakým způsobem nebude odpovídat našim představám a očekáváním, tak s ním naložíme ve zlém. Protože dějiny jsou plné takových příkladů, kdy ti světlonoši, kteří přinášeli světlo do temných zákoutí lidských životů, tak nakonec vzbudili hněv a ta jejich mise dopadla vlastně tragicky. Pro ně osobně, ano. Pro ně osobně, přesně tak. A podle mě tohle je velmi důležité poselství toho novozákonního příběhu, O Ježíšovi z Nazaretu, které, myslím, dává dobrý smysl i lidem, kteří do kostela nechodí a kteří se za věřící nepovažují. Rozhodně, protože Ježíš je důležitou osobností dějin celého lidstva bez ohledu na to, zda se sami považují za věřící a ateisty, agnostiky nebo příslušní k různým církvím. V textu jste starozákonní dobu označil za dobu, která byla plná různých bohů. Takže otázka tehdy nebyla, zda je Bůh, ale který z nich je ten pravý. Dnes mi přijde, jestli jsme se tak trochu nevrátili do té doby spousty bohů, spousty model. Jak se na to díváte vy? Já myslím, že jsme v době duchovního hledání a také duchovního nalézání. A samozřejmě ne vždycky to dopadne šťastně. A některé ty návraty náboženství do dnešní doby jsou tragické a nešťastné a nebezpečné. Rozhodně se nedá říct, že by se lidstvo nějakým definitivním způsobem zbavovalo své vlastní náboženské minulosti. Spíš se dá říct, že se náboženství různým způsobem vrací. Bohové se vracejí, jak se někdy říká. A někteří ti bohové jsou zlí a jsou spíš tedy právě těmi bohy falešnými. A proto je potřeba, abychom tedy v tom duchovním hledání poctivě směřovali k tajemství, které nás nekonečně přesahuje a které nebude jenom jaksi projekcí lidských přání, protože co to je falešný Bůh? To je zhmotněné lidské přání. To je, když člověk zboští svůj národ, svou politickou stranu, když zboští nějakou hodnotu, která mu drahá a začne se jí klanět, jako by to byl stvořitel. A v téhle patologické a varovné podobě spirituálního zakřivení lidské duše, ale můžeme vidět taky naději, protože není lepší odpověď na špatnou víru než dobrá víra. A ta dobrá víra má určitý si nezaměnitelný rukopis. Tam, kde člověk směřuje ke zralosti, ke svobodě, k víře, lásce a naději. Tam je jistě na cestě k tomu pravému, dobrému Bohu. Na závěr našeho rozhovoru se nemůžu nezeptat na to, jestli chystáte další knihu a o čem bude. Já právě píšu knihu, která je inspirovaná letošním osmičkovým výročím a debatami o českém vlastenectví, o tom, zda a nakolik v téhle zemi láska k vlasti a k národu je aktuálním tématem. Zároveň mám pocit, že jsme svědky některých velmi nešťastných podob národního cítění a takového vlastenectví, které je vlastně uh, spíš um, jakoby uh, vyjádřením jiných pocitů, který, které, se jako vlastenectví jenom staví. Ale podle mého názoru, jako v mnoha jiných věcech, nejlepší odpovědí na špatné vlastenectví je dobré vlastenectví. Takže v duchu těch pozoruhodných uh, osmičkových a osmnáctiletých výročí tohoto roku um, se nějak pokouším zamyslet nad sporem o smysl českých dějin a na ty důležité kulturní a duchovní tradice, které nějak uh, utvářely tuhle naše Zem a tuhle naši společnost a co z nich je tak nosné a dobré, že to můžeme použít, považovat za rodinné stříbro a že to ukazuje taky naději do budoucnosti. Já vám moc děkuji nejen za tento rozhovor a za to, že jste přijel představit svou knihu a přeji vám, ať se vám připsaní dobře daří. A nejen připsaní samozřejmě. Děkuji za pozvání.